my si myslíme, že za B. A myslíte si to samozřejmě správně? Sdružení Splav už po páté uspořádalo olympiádu regionálních znalostí žáků druhého stupně základních škol. Je to soutěž pro školáky z regionu Rychnovska, Kostelecka a Dobrušska. No, rádi bychom, aby žáci tady v regionu znali místo, kde žijí, abychom i podpořili vlastně jejich vztah tady k našemu regionu, aby se něco dozvěděli. Soutěž se skládá ze dvou kol. Do prvního kola se přihlásilo 85 členných týmů ze 16 škol. Do velkého finále v Rychnovském společenském centru jich postoupilo 10 nejlepších. Území Lita je známé jako za A jímací území pitné vody, za B zásobárna břidličného plynu nebo za C oblast s nejčistším ovzduším v Královéhradeckém kraji. V prvním finálovém kole mají soutěžící klasický kvíz. Za správné odpovědi získávají body. Aby uspěli, musí mít přehled z historie, přírody, zeměpisu nebo znát osobnosti svého regionu. My se snažíme, aby ty děti měly zájem o region, o vlastivědu, o přírodu a hlavně všechno, co je svázané teda s naší oblastí, s Orlickými horami. A v podstatě celá ta akce směřuje k nějakému zájmu směřovat ty lidi na tu regionální úroveň. Protože veliké dějiny, veliká příroda, jasně, ale to regionální, to místní, ty poklady, které mám okolo sebe, ty příběhy, ty se musí totiž vyhledávat a to už je trošku náročnější. Ve druhém kole finálového klání mají soutěžící za úkol připravit a odprezentovat téma, které si vybrali. Znovu se vztahuje k Rychnovsku. Stoupáme. Pohlcuje nás tma prvního z tunelu a najednou stojíme na zastávce Rybná nad Zdobnicí. I díky vlaku zde vyrostlo hodně rekreačních chal a Rybná se stala místem odpočinku. Ale vlak tu zastavuje jenom na znamení, takže stojíme. Z obou kol se výsledky sečtou a určí vítěze. Letošní olympiádu vyhrála děvčata ze základní školy Komenského ve Vamberku. My jsme hodně překvapení, protože jsme to vůbec nečekali. My jsme sem šli hlavně, protože jsme to chtěli zkusit a vůbec ne za prvním místem, spíš za tou zkušeností. Skvělé regionální znalosti předvedli všichni, kteří se do finále probojovali. Byl to těsný souboj a rozhodovali maličkosti, někdy možná i trochu štěstí, které však k takové soutěži patří.